V dnešním videu se podíváme na 5 suplementů, které spousta lidí používá, přestože zřejmě nemají žádný významný pozitivní vliv na budování svalů nebo redukci tuku. A zároveň si ke každému z těchto suplementů představíme alternativu produktu, který má naopak podle vědeckých zjištění slibné účinky a může se vyplatit do něj investovat. Pojďme začít prvním velmi oblíbeným suplementem, který je ale pro většinu lidí zbytečný. A tím jsou BCAA neboli česky aminokyseliny s rozvětveným řetězcem. Aminokyseliny jsou základní bloky, ze kterých jsou složeny bílkoviny. Kompletní bílkovina se skládá celkem z 20 různých aminokyselin. 9 z těchto aminokyselin se potom označuje jako esenciální, protože si je naše tělo neumí samo vyrobit a je potřeba je přijímat ze stravy. A 3 z těchto esenciálních aminokyselin, jmenovitě leucin, izoleucin a valin, se potom označují jako BCAA. Zejména leucin je velmi důležitý pro budování svalové hmoty a bývá označován jako spouštěč svalového anabolismu. Přestože jsou ale BCAA velmi důležité pro spouštění anabolických procesů, tak sami o sobě bohužel nestačí. Protože ačkoliv leucin startuje svalový anabolismus, pro růst svalu je stejně nakonec potřeba všech 9 esenciálních aminokyselin. I proto nám studie v praxi konzistentně ukazují, že suplementace samotných BCAA nemá vliv na výkon, sílu ani úroveň svalové hmoty. A pokud už nějaké studie pozitivní efekt ukazují, tak se obvykle jedná o studie, které porovnávají BCAA s placebem, což v tomhle případě nemá moc vypovídající hodnotu. Protože úplně logicky, když si dáte po tréninku 6 gramů BCAA, tak samozřejmě dosáhnete vyšší syntézy bílkovin ve svalech v porovnání s tím, když si nedáte nic. Když ale porovnáme BCAA se syrovátkovým proteinem, který obsahuje všechny esenciální aminokyseliny, tak můžeme vidět, že syrovátkový protein zprostředkovává výrazně lepší syntézu bílkovin ve svalech a vytváří tedy mnohem lepší podmínky pro svalový růst. Proto si troufám tvrdit, že suplementace BCAA bude ve většině případů úplně zbytečná. A mnohem lepší službu vám udělá právě syrovátkový protein, který má kompletní aminospektrum. Klíčový pro budování svalové hmoty je totiž celkový příjem bílkovin. Podle dostupných dat je potřeba pro maximální budování svalové hmoty přijímat alespoň 1,6 gramů bílkovin na 1 kg tělesné hmotnosti za den a nebo víc. Příjem bílkovin můžete samozřejmě celý pokrýt z běžných potravin. Zejména živočišné produkty, jako je třeba maso, vajíčka nebo mléčné výrobky, jsou skvělými zdroji kvalitních bílkovin. Pokud však máte problém získat potřebné množství bílkovin z běžné stravy, můžete sáhnout právě po syrovátkovém proteinu, který představuje vysoce kvalitní a dobře vstřebatelný zdroj bílkovin. Využít ho můžete třeba ve formě potréninkového nápoje, a nebo ho jednoduše můžete zakomponovat do některých jídel, které mimochodem protein dovede skvěle dochutit. Já mám třeba nejradši kombinaci jogurtu, proteinu, ovesných vloček a lesního ovoce. Další velmi populární, ale často zbytečný suplement je glutamin. V tomto případě se jedná o nejrozšířenější aminokyselinu v lidském těle, která je podmíněně esenciální. To znamená, že tělo si ji za běžných podmínek dokáže vytvořit samo. V případě vážných nemocí nebo zranění, jako jsou třeba rozsáhlé popáleniny, už ale tělo není schopno glutamin vytvářet v dostatečné míře a v takovou chvíli se může vyplatit jeho suplementace. A právě na základě toho vznikla myšlenka, že by glutamin mohl být i efektivním sportovním doplňkem, jelikož náročné cvičení má taky katabolickou povahu jako zmíněné popáleniny nebo jiné vážné stavy. Studie provedené na sportovcích však ukázaly, že ani vysoké dávky glutaminu nepřinesly žádný pozitivní vliv na úroveň síly nebo svalové hmoty. Jednoduše proto, že i velmi náročné cvičení se prostě pořád nedá porovnávat s vážnými zdravotními stavy, jako jsou třeba zmíněné popáleniny. Některé studie tedy sice ukázaly, že suplementace glutaminu zlepšila regeneraci po tréninku, ovšem jednalo se pouze o studie porovnávající glutamin s placebem. Navíc tyto studie neuváděly celkový denní příjem bílkovin a nebo ho uváděly nízký. A je jasný, že pokud držíte nízký příjem bílkovin, třeba kolem 1,2 gramu bílkovin na 1 kg hmotnosti a přidáte pár gramů glutaminu nebo BCAA, tak můžete získat o něco lepší výsledky, protože navýšíte množství některých aminokyselin. Ovšem dost podobně nebo možná líp by fungovala i tahle klobása nebo odmírka proteinu, protože i ty doplní další aminokyseliny. Jakmile však dosáhnete dostatečného příjmu bílkovin, tedy nějakých těch 1,6 gramů na kilo nebo víc, tak se zdá, že přidání glutaminu, BCAA a nejspíš i klobásek už bohužel ztrácí význam. Protože tělo už má zkrátka bílkovin a tím pádem i jednotlivých aminokyselin dostatek. Proto bych vám až na výjimky suplementaci glutaminu spíš nedoporučoval a těma výjimkama můžou být třeba vytrvalostní závody, kdy tahleta látka může mít pozitivní vliv na trávicí trakt a funkce imunitního systému. O něco slibněji než glutamin ale vypadají dusičnany, tedy látky, které najdeme zejména v červené řepě nebo listové zelenině. Dusičnany se v těle rozkládají na dusitany a dále se dle potřeby mění na oxid dusnatý.
A právě oxid dusnatý prokazatelně zlepšuje výkon, průtok krve nebo regeneraci mezi tréninky, tedy alespoň u začátečníků a středně pokročilých. Dusičnany ovšem bohužel neseženete jako samostatný suplement. A pokud je chcete před cvičením doplňovat, musíte sáhnout přímo po listové zelenině nebo červené řepě. Případně je možné použít i šťávu nebo prášek z červené řepy. Jako optimální dávka se uvádí 6,4 až 12,8 mg dusičnanů na 1 kg hmotnosti a přijmout byste je měli v rámci jídla před tréninkem. Pro představu 100 g červené řepy jich obsahuje přibližně 200 mg. Dusičnany se tedy minimálně pro začátečníky jeví velmi slibně, ale před jejich vyšší konzumací se raději poradte se svým lékařem, protože osoby, které používají léky na ředění krve nebo mají vyšší riziko ledvinových kamenů, tak můžou mít problém s přijímáním většího množství zeleniny, která právě obsahuje dusičnany. Dalším suplementem na seznamu jsou testosteron boostery. Ačkoliv mnoho produktů slibuje zvýšení testosteronu a z toho plynoucí zlepšení svalového růstu, ve skutečnosti u většiny těchto produktů chybí důkazy, které by podporovaly jejich pozitivní vliv na hladiny testosteronu. Tento odborný článek zkoumal účinky 10 látek běžně obsažených v testosteron boostrech, které se prodávají na Amazonu, a uvádí, že 11 studií sice ukázalo pozitivní efekt, ale 17 studií neukázalo žádný efekt. Velmi nejspíš záleží na tom, jakou totiž máte výchozí hladinu testosteronu. Pokud máte nízkou hladinu, způsobenou například deficitem některých látek, jako je třeba vitamin D, hořčík nebo zinek, tak suplementace těchto látek vám může vrátit testosteron do normálního rozmezí. Ale pokud máte hladinu normální anebo vyšší, tak se zdá, že žádný z doplňků, které jsou v současné době na trhu, vám pravděpodobně nepřinese žádné smysluplné výhody. Je totiž potřeba vzít v potaz i to, že ačkoliv taková ashwagandha možná dokáže v některých případech zvýšit testosteron až o 15%, tak pro srovnání kulturisté, kteří doplňují testosteron injekčně, aby vybudovali co nejvíc svalů, tak zvyšují svoji hladinu klidně až o 276%. Takže je otázka, jestli vůbec změny v úrovni testosteronu v rámci přirozeného rozmezí, který dosáhnete nějakýma přírodníma produktama, můžou vůbec mít vliv na budování svalových hmoty. Já se přiznám, že v tomhle ohledu jsem spíš skeptický, protože si myslím, že pokud má člověk normální úroveň testosteronu a chce výrazně zlepšit budování svalových hmoty, tak musí ten testosteron doplňovat externě v mnohem větších dávkách, než jaký je tělo schopno si samo vyprodukovat. Každopádně, pokud chcete svoji přirozenou tvorbu testosteronu maximalizovat, tak v první řadě byste si měli zajistit 7 až 8 hodin kvalitního spánku každou noc, pak byste se měli vyhnout velkému množství stresu, udržovat si rozumné procento tělesného tuku a přijímat dostatek kalorií a tuku v rámci stravy. A produkty, které se označují jako testosteron boostery, už pro vás nejspíš žádnou další velkou službu neudělají. Místo nich můžete sáhnout konkrétně po samotné ashwagandě. Nenutně proto, že existují některé nepřesvědčivé studie o její schopnosti zvýšit testosteron, ale spíš kvůli jejím dalším lépe prokázaným benefitům, mezi které patří snížení pocitu stresu a úzkostí, zlepšení spánku a dokonce i zlepšení výkonnosti při cvičení. Jedna studie totiž ukázala, že 12-týdenní suplementace ashwagandy zlepšila maximální výkon na dřepu téměř dvojnásobně oproti placebu. Skupina s placebem se zlepšila o 10 kg, zatímco skupina s ashwagandou o 19 kg, což už je docela rozdíl. A vzhledem k tomu, že její konzumace se zdá být bezpečná, tak si myslím, že se jedná o suplement, který stojí za to vyzkoušet. Sám ji používám dlouhodobě a jsem s ní velmi spokojený. Abyste získali její benefity, doporučuje se denně přijímat dávku 600 mg. Jako další přichází na řadu spalovače tuku, které se, pro mě trošku nepochopitelně, mezi lidmi stále těší obrovské popularitě. Hned zpočátku je potřeba říct, že označení spalovač tuku je pouze marketingový termín. Tyto produkty sami o sobě nedokážou přímo spalovat tuk. To, o co se snaží, je pouze zvýšení kalorického výdeje. A bohužel ani v tom nejsou příliš efektivní. Například tato 2 roky stará metaanalýza zkoumající účinek spalovačů tuku přišla s tímto závěrem. Nic nenasvědčuje tomu, že by zařazení spalovačů tuku a termogenních doplňků stravy bylo účinnější než cvičení nebo kombinace stravy a cvičení. Je sice pravda, že látky jako je třeba kofein nebo extrakt ze zeleného čaje sice umí zvyšovat kalorický výdej, ale jejich účinek je naprosto minimální a pro hubnutí nemá praktický význam. Proto je lepší ušetřit si peníze a za spalovače tuku neutrácet. Na druhou stranu kofein samostatně bez dalších zbytečných látek obsažených ve spalovačích tuku může být skvělý doplněk stravy. Ne teda pro jeho vliv na kalorický výdej, ale protože má řadu dalších vědecky prokázaných benefitů, jako je například schopnost zlepšit fyzický výkon nebo koncentraci. Proto se může vyplatit ho doplňovat před tréninkem, ideálně v dávce 3 až 6 mg na 1 kg hmotnosti. No a poslední doplněk, který je za mě zbytečné suplementovat, je beta-alanin. Což vás možná překvapí, ale hned vysvětlím důvod.
Beta-alanin zcela nepochybně dokáže zvyšovat silově vytrvalostní výkon. Zmírňuje totiž pokles intracelulárního pH, díky čemuž jsou svaly schopny pracovat déle ve vysoké intenzitě. Problém je ovšem v tom, že pozitivní účinky beta-alaninu se dokumentují při výkonu, který trvá 1 až 10 minut. Běžné série zaměřené na budování svalové hmoty, které mají 4, 5, 10 nebo 15 opakování, ale trvají mnohem kratší dobu. Proto studie ukazují, že při tréninku zaměřeném na budování svalové hmoty nebo síly nemá beta-alanin pozitivní vliv. Pokud plavete, děláte crossfit nebo jinou silově vytrvalostní aktivitu, tak pro vás beta-alanin může být skvělý suplement, ale pokud máte běžný tréninky ve fitku, tak jsou to opět spíš vyhozený peníze. Místo toho bych vám doporučil investovat do kreatinu, protože právě ten vám může pomoct zvýšit výkon při vašich běžných sériích ve fitku. Mimo to taky může přispívat přímo k budování svalových hmoty a má dokonce i mírný benefity pro funkci mozku. Zároveň se jedná o jeden z nejprostudovanějších suplementů na světě a proto můžeme poměrně spolehlivě říct, že jeho užívání je pro zdraví osoby zcela bezpečný. Ze všech forem kreatinu se za mě nejvíc vyplatí sáhnout po osvědčeným kreatinu monohydrátu, ideálně s označením Creapure, což zajišťuje maximální čistotu produktu. A ideální dávka pro většinu lidí je 5 gramů každý den. No a to je, dámy a pánové, k tomuto tématu všechno. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když tu necháte like, případně mi napište do komentářů, co si myslíte o tomhletom tématu a nezapomeňte tu nechat odběr, aby vám neuteklo žádný další video. A na závěr ještě jenom taková jedna technická věc. Spousta z vás jste byli zvyklí nakupovat na Fitness Mall na 7 s mým slevovým kódem, za což vám všem strašně moc děkuju, jste skvělí a jenom bych vám chtěl říct, že tahle spolupráce skončila. Nestalo se nic špatného, naopak bych tímhle s tím chtěl moc poděkovat Fitness Mall na 7, že jsme spolu mohli spolupracovat, jejich přístup byl vždycky skvělý, profesionální a byl jsem vždycky se vším maximálně spokojený. Nicméně do života občas přicházejí nové výzvy a jedna taková přišla i do toho mýho. A bylo na čase se zase posunout někam dál. O tom, co se událo, vám řeknu zase něco víc v nějakém dalším videu. Nicméně, pokud jste byli bystrý v tomhle videu, tak asi trošku tušíte. Případně, pokud mě sledujete na Instagramu, tak to taky už 100% víte. A pokud netušíte, tak mrkněte do popisku tohoto videa. Tam mám pro vás jednu hodně zajímavou slevu u partnera, s kterým aktuálně spolupracuju. No a abych nezapomněl, tak kdybyste se mnou chtěli spolupracovat, u mě na webu si můžete vyplnit formulář a můžete si se mnou objednat spolupráci. Těším se na vás příště u nějakého dalšího videa, ať se daří, ať vám to roste, mějte se krásně a čau.